Jsou tady Vánoce, takže si uděláme hezkou vaničku. Do vany dáme hromadu studené vody, výborně, trochu jsem to přelil, omlouvám se. No a nad vaničku si uděláme lžíci, do lžíce dáme trochu toho cínu a spodek lžičky zapálíme. Přepneme si na zobrazení teploty a skutečně začíná být proklatý horko. Přidáme trošičku dalšího plamene, protože to moc dlouho trvá, cín se nám roztápí, perfektní. No a teď už jen uděláme otvor a nalijeme cín do vody a podívejte, co to vidím. Co nám ten cín vytvaroval? Počkej, musíme se podívat. Day soup! Dámy a pánové, já vím, že tahle hra vypadá poměrně lacině, ale věřte mi, tohle je jedna z mých nejoblíbenějších logických her vůbec. Když jsem byl malý, tak jsem tuhle hru hrál tak moc, že když jsem zavřel oči, viděl jsem písek. No a krucí písek, proto ji musíme zařadit do našeho týdne logických her. Dámy a pánové, dneska se podíváme na fantastickou hru Sandbox. Zajímalo tě někdy, jestli můžeš vzít kámen a roztopit ho? Že ne? To se byl asi teda jenom divnej. V každém případě, dámy a pánové, tahle hra Sandbox je to, co určitě znáte. Určitě jste to někdy aspoň koutkem oka viděli. Jde o interakci. Jde o vytváření systému a každá věc v téhle hře má nějaký následek. Já teďka roztopím tenhle kámen, teda doufám, ale chtěl by to, abychom tady přidali trošku vody. Zjistíme, jestli se ten. Necháme to tady pomaličku a listě pršet. Možná to udělám trošku větší, výborně. A budeme sledovat, jestli se nám něco stane. Na druhé straně, aby to bylo zajímavější. Necháme padat písek, což je skutečně poznávací značkou celé téhle série. A jak jsem říkal na začátku, jak když jsem byl malý, tak jsem tenhle typ her, různých webových Java her, hrál tak moc, že když jsem zavřel oči, tak jsem ten písek viděl prostě o půlnoci kdykoliv ve škole. Prostě tohle se úplně naprosto miloval a já jsem tak strašně rád, že v rámci našeho týdne logických her se můžeme podívat zrovna na tuhle hru, protože zde vás limituje pouze vaše představivost. Jak se mi nedaří dostopit ten kámen? Když se podíváme na teplo, tak to je teda dobrý. Myslím, že to možná prostě bude chviličku trvat. Já bych hrozně rád tady udělal. Počkej, co kdybychom tady dali nezničitelnou zeď a udělali tady komoru, která bude lépe chytat to teplo. Takovou vlastně tavící pes bych se možná nebal říct. Uvidíme, co se nám stane. V každém případě tady na druhé straně si uděláme druhý experiment, kdy si uděláme kostku z ocele, z oceli. Pod ní umístíme hromadu uhlí. Do toho uhlí dáme trochu toho oleje, proč ne? Teď se nám olej dostal na vodu, ale plave nahoře, to je správně. Kámen se nám pořád nedaří roztopit. Hej, co je? Tak, tohle je mnohem lepší. A teďka to prostě zapálím. Zastav mě. OK, tohle, oh my god, začala mi hořet voda. Ježišmarja, já věřím, že to dopadne dobře. OK, vyčistili jsme to, ale z toho oceli jsme ani nehli. Dobře, mám lepší nápad. Co kdybychom tady prostě zkusili umístit jeden tenhle permanentní hořák a uvidíme, jestli se ta ocel začne roztápět. Ale vůbec se nebojte, máme mnohem více nástrojů, abychom toho nakonec docílili. Teď se mi zdá, že tady máme nějak hodně vody a já bych tady rád udělal bouřkové mraky. Takže co kdybychom tady dali lávu, aby nám trošku padala a pršela láva. No podívej se, když to teďka zapneme, wow, OK. Tohle začíná být celkem v pohodě a najednou podívej se na to, voda se nám začíná odpařovat a je přímo tady. A vzhledem k tomu, že nahoře ta teplota zase začne klesat a začne zvyšovat se hustota, tak nám prší. To znamená, teoreticky jsme vytvořili funkční ekosystém. A teď nám už nezbývá nic jiného, než tady dát nějakou trávu. Semínka trávy, uvidíme, kde se zachytí, jestli vůbec někde. Možná by nebylo od věci těm rostlinkám dát trošku toho popela, co říkáte? Takže, aby víš co, počkej, ono tady vlastně vypadá to, že tady je půda, tady dokonce je půda. Což znamená, že já tady jen takhle udělám, já to takhle protknu. Tak, a rostlinky už nám začínají klíčit, výborně. Tady se nám všechna voda vypařila, dobře. A co my teda uděláme, aby to fungovalo ještě lépe, dáme sníh a dáme si tady permanentní sněžení. Zhruba někde tady, a to by mělo zacílit, že, vidíte si, jak ta voda. Voda se začíná výrazně ochlazovat. Možná to uděláme ještě lépe, počkej. Vezmeme a dáme tady úplně obyčejný led. Když tady dám led, tak led se ohřál, ale ta voda napadala, koukej, co se stalo. Takže já myslím, že tady dáme úplně malinkatý snížeček. A ten by tu vodu měl výrazně kondenzovat, protože víceméně kterékoliv se dotkne té vodě. Tady nám to začíná růst, ty vole, mám chuť to zapálit. Co tak tady tuhle lávu oschladit tekutým dusíkem, ha? Ale tekutý dusík se nám mění na něco jiného. Dobře. A pořád se nám nepodařilo roztopit ani ten kámen, ani tu druhou věc. Tož co se děje? Mám takové tušení, že je potřeba trošku tomu přidat. Dáme lehké množství benzínu a uděláme takovou vnitřní hořící komnatu, kde se ten benzín bude neustále spawnovat a neustále zapalovat tím hrozným vedrem. Kruci, ale ani jeden z těch věcí jsem vůbec ne. OK. Mám takové tušení, že musíme přejít k velkým věcem. Co kdybychom do něčeho řachli bleskem? Tak, děj se, blesk to rozžhavil. Úplně dobila. On udělal i bouřkové mraky. To je tak strašně cool! A když praštíme do písku, měl by asi vzniknout nějaké pomalu sklo, ne? Ještě když mám pořádný blesk? Ne, blesk může být jenom tenhle malinký, OK. Pořád jsem to neroztopil, OK. Myslím, že je na čase, abychom udělali, co znamená kohoutek. Nevím, jestli to zjistíme. Teleportační portál, uran. Hej, můžeme si udělat uran? Jako uran sám o sobě, nevím, co přesně bude jako. On se bude podle mě strašně zahřívat a pak se rozpadne. OK. Co kdyby. OK, moment, máme. Co kdybychom. Tak, teďka mi něco napadlo. Co kdybychom udělali
nukleární reaktor. Jo, ono to nebude až tak strašně těžké, bych řekl. Protože v podstatě, co je uranový reaktor než parní motor? Co znamená, když dáme vodu, hromadu vody, tak, počkej, ale já budu potom potřebovat, teďka si dáme uran, a trošku uranu, tak on by měl, to jsou víceméně uranové tyče, mezi kterými se občas dává i nějaký ten nesmysl, aby stopl tu uranovou reakci. A když se podíváme na teplo, tak ano, přesně tohle se děje. Voda by ho měla chladit ten uran a dochází nám k evaporaci, výtečně. A teď jenom, jak bych to dokázal udělat tak, abych toho pární turbína, no dívej, počkej, jako jak pární turbína? Jakože takhle, když udělám pární turbínu? Dobře, a tak si uděláme tady zelenou diodu a drátový spoj. A jak zhořela! Počkej, vole! Já se to zase zapl, ono to, ty vole, ono to všechno vytváříme strašné množství energie. Ok, musíme na to znova a trošku jinak. Jak může být těžké udělat nukleární reaktor, který by fungoval? Takže uděláme jenom velmi jednoduché tři uranové tyče, které by snad musel dosáhnout rovnováhy. Takže ten přísun vody by se měl rovnat tomu horku, takže počkáme, až to ohřeje. A budeme teda sledovat, aby tohle bylo neustále v rovině, jestli budeme potřebovat více uranových tyčí nebo méně. Ok, zdá se, že jich budeme potřebovat trošku více, takže přidáme další dvě. Tady je trošku problém v tom, že ono mi to prší zpátky, což jako mi kazí data. Takže dáme tady odvod, což by mělo být teda jako, jestli chápu správně, je to čistě jako mazačka. Která nám poslouží jenom k tomu, a teď to vypadá dobře, teď to vypadá velmi dobře, ale teďka zase pro změnu máme příliš mnoho toho uranu, což znamená, že já teda smažu jednu tu uranovou tyč. A necháme čtyři. A tohle vypadá jakž tak dobře, perfektní, a teďka teda uděláme tu parní turbínu, kterou myslím, že bychom mohli udělat trošku diagonálně. Skvělý. Povedeme tady kabel, jakož to hlavní proud, a zkusíme na to teda napojit tu dio... Oh! Myslím, že generujeme příliš mnoho energie. Dobře, uděláme velkou diodu, takzvanou gigadiodu, a malinkatým drátkem to povedeme, prosím, nebouchni. Zas to zhořelo. Dobře, co kdybychom udělali baterii a tu zkusili drátovým spojem nabíjet. Je, se zdá, že uranový reaktor je příliš efektivní médium. Ok, udělám takovou diodu, že to svět neviděl. A doufejme, že tím způsobíme dostatečné využití elektrické sítě tak, aby nedošlo k přehřívání. Ale teda slibit vám to nemůžu. Halo? Nic se neděje. Počkej, já možná budu muset prodloužit zase ten pární stroj. Ok, fungovalo to na celou půl vteřinu. Zdá se, že pomocí našich uranových tyčí generujeme mnoho. Fajn. Jdeme na to znova. Já jsem totiž pořád ještě neroztopil ten kámen a jsem z toho náležitě smutný. Takže uděláme si malou vaničku, ale to je vlastně obrovská gigavana. Pod ní umístíme nezničitelnou zeď, dobré médium, a do ní necháme neuvěřitelným způsobem spawnovat vodu. Bude hodně vody. Oheň nám nestačil na roztopení kamene, takže já si tak říkám, co takhle střelný prach? Zvládne nám střelný prach roztopit kámen? Ne, ale zničilo, dobře. Co takhle nitroglycerin? Ok, vyplníme ty mezírky, fajn. A jdeme zapálit, asi se zřachne, že jo? Zas to bouchlo, ok. A co takhle termit? Termit, dámy a pánové, je materiál, je to taková, nechci říct jako běžná sloučenina, ale je to něco, co dokáže hořet při obrovských teplotách. A pokud jste hráli Payday 2, tak absolutně víte, o čem mluvím. Takže termit, no, podívej se na to, roztopili jsme to, žuchlo to do vody a vypařilo to veškerou ne, ale obrovský kus té vody. Takže termit je odpovědí. Ne kermit, to je ten druhej, termit. Tak, teďka jsme roztopili všechno, protože na dno dopadla ta láva a ta voda je úplně pryč. A dívej se, kolik tady teďka máme, koukej, kolik tady máme, tohle všechno je pára jenom. Takže kdybychom tu páru nějak ochladili, čím bychom ji mohli ochladit, já prostě, když tady začneme sněžit, tak já si myslím, že dříve nebo později dojde ke kondenzaci, ano. Sníží se teplota té páry a začne být aktuálně úplně všude. Koukej na to. To je skvělý. Tak, ale co teďka s tou vodou? Sakra, máme další problém. Co by jsem do té vody nalil cement? Trochu toho písku. A pásovním dopravníkem to zkusil nějak zamíchat. Očividně to nebude fungovat. Lehen Jab, let's go. To musí být. Tohle je Lehen Jab, WTF. Žáby asi budou potřebovat jinou teplotu a možná i půdu. Pojďme z tohohle udělat nějaké krásné místa, co vy na to? Uděláme půdu. Hodíme tady nějakou zeminu všude. Všude možně. Tady nám ještě trošku sněží, to nevadí. Tak, dívej se, už nám už život. Lotusová semínka, hodíme tady, výborně. Voda a hlína, to víc nepotřebuješ.
Tohle jsou všechno žabičky? Hustý. Termiti? Uvidíme, jestli termiti umí plavat? Hej, překvapení ano, hodíme více termitů. Bambus? Kdybych měl rýži, tak vám řeknu strašně dobrý fun fact o rýži, ale to asi nepůjde. Trošku toho bambusu. A nějaké ty řasy. Tak, ale pořádně hodně řas, protože tohle, počkej, jsem nechtěl. Tak, ať tady vytvoříme dokonalé podmínky pro život na ty termity. Oni by chtěli... Počkej, jak to, že tady tak málo vody? Že by to ty rostliny spotřebovávaly? Ty vole, za chvilku tady bude pevnina! Pojďme udělat nějaké světlušky. Let's go. Ha, to je skvělý. Prostě, tohle je jedna z těch her, kdy já úplně bez problému dokážu zapomenout, že natáčím. Já si prostě hraju. Já bych to chtěl celý den, a takže možná budu. Zastavte mě. Tak, rostliny se dostaly na povrch. To znamená, aby měli mít přístup ke kyslíku a zdá se, že teďka už by to mělo být výrazně lepší pro ně. Chtěl bych pár žab dalších. Hodíme tady miliardu žab, to jsou žáby? Myslím, že my termiti sežrali žáby, vtf. A břečťan tady zachneme. Ať se nám to tady trošku obřečťaní. Tak, ty černé tečky by měly být žáby. Lekníny jsou tady taky, OK. A máme život. Tak to pojďme všechno odpálit, co vy na to. C4 výbušnina. Uděláme tady sekvenci několika detonací. Ještě mravenci nebudou absolutně tušit, co je hitlo. Tak, uděláme tady 4 nebo takhle na každou stranu. Teďka velmi tenoučce to spojím nenápadnými věci dráty. Tak, výborně, C4 vybušněny nemůžou jít přes nezničitelnou zeď. Počkej, ta zeď je fakt nezničitelná, že? Já bych ale velmi chtěl, aby byla zničitelná, pak to bude celkem trapný. Takže já udělám to samou zeď a jenom přepíšu. Dobře, já to smažu. Smažeme tu nezničitelnou zeď. Čas ukončit bariéry. Tak, a termíti mi chodí po mojí C4, hoši, vy nevíte, co vás čeká aktuálně, jdem to zapálit, jste ready, jste ready? Tak to vůbec nebylo tak hrozné, jak jsem si myslel. Nanoboti. Co budou dělat nanoboti, pojďme sledovat, co budou dělat nanoboti. Myslím, že byli sežrání termity, děláš si srandu? Chci mi říct, že život vyhrál nad syntetikou? Tak v tom případě tady máme virus, který už mě určitě neselže. Oh my god, OK. No tak to je čudu, ale tady nemají šanci žádní termiti. A dívej, jak to mizí. Virus se dostal úplně všude, krom teda tady tohohle místečka. Já mu trošku pomůžu. A vyčistil nám úplně celou obrazovku. Zbyly jen poslední pozůstatky. OK, v tom případě teď se můžeme teda vrhnout do těch velkých věcí. Řezací laser. Tímhle směrem, ale bude potřebovat energii, vypadá to. Tak si uděláme velký řezací laser. Uděláme baterii a propojíme to teda drátem. Vypadá to, že je to nabité. Nevím, kolik to má nabit. Tohle je ten OK. Tak počkej, zkusíme. Tohle vypadá jako laserové vlny, což znamená, že když tady dám dřevo. Tuž co to je za dřevo nesmrtelné? OK, už to konečně zapálilo, takže to bude vysloveně. Jo, už to chápu. OK. Bych řekl, že to chce více šťávy. Oh god, už zase. Tak. Tohle je obrovská baterie, tohle je obrovský laser. Zkusíme nažavit něco ocelového. Já nevím, když si představím slovo řezací laser, tak si teda představuji větší parádu než tohle. Já zkouším zapálit termitním laserem, ale ten laser to je ta nejvíc smutná věc, co jsem kdy v životě viděl. Ok, mám lepší nápad, si něco více destruktivního, co takhle teslovou cívku. Tak, ještě to není napojené, ještě se nemá nic dít. A teďka! Já jsem odpálil zase tu baterku, tohle byla asistovaná sebevražda. Tak, teďka teslo... Ty se vždycky přepálí ta tesla cívka. Dobře, a když teda uděláme ohřívací drát, napojený na baterku. OK, na větší baterku. Na takzvanou gigabaterku. Přepálil se nám kabel, se mi zdá. OK, zkusíme to spojit hlavním proudem. Zas to řachlo, vole. OK, já už tomu rozumím, proč to bouchá, protože hlavní proud je přívod, ne že to je jenom kabel, což znamená, že teoreticky tohle bude stačit, ale musím to dát nahoru, protože teplo jde nahoru, jinak se to přetaví. No takže jo, ty nepotřebuješ nic jiného. Podívej se na to, jsem udělal světelný meč. Takže když si dáme řezací laser teď a bude střílet doprava, no ale tak to je jiný proud. Počkej. Zas to bouchlo. OK, potřebujeme to vyzkoušet, jak tohle funguje. Tohle a přívod do toho, prosím, neexploduj. Perfektní. Tak a teďka, myslím, že teď jsme se dostali, to je pěkné, to se mi celkem začíná líbit. A teď si myslím, že můžeme zkusit rozžavit třeba takovou ocel. Tohle, ten laser se začíná zahřívat. Zkusíme rozžavit ocel. Jestli se nám něco bude dít. Ano, očividně se nám něco děje. Teďka otázka zní, jestli se bude dít tolik, kolik si myslím. Mně se roztápí ten laser, nebo se mi to jenom zdá? Už je úplně rozhavený do byla. Dokážu roztopit ocel? Ty vole, fakt že jo! Ty prdě, já jsem fakt roztopil ocel! A teďka ji polijem vodou? To se úplně vypařilo, to vůbec nemá cenu. To vůbec nemám šanci uhasit pořádně, dívej se na to. Nice!
Tak ale teďka konečně se dostaneme do té situace. Dokážu konečně roztopit kámen. Protože pak by bylo s mými problémy amen. A dámy a pánové, odpovědí ano. Odpovědí ano. A já to ukončím tím, že tady uděláme vaničku. Do vaničky dáme vodu. A necháme do toho ten kámen padat. A dívej se. Celý kámen je roztopený. Počkej, a co je to tady, když to zoomnu? Já z toho nedokážu nic vyčíst. Počkej, možná když otočíme. Dej sup. A zase se to dostalo. Dámy a pánové, děkuji mnohokrát, že jste se podívali na tohle video. Zítra se můžete těšit na další díl z našeho týdne logických her. Tohle jsem si tak strašně užil. O můj bože, tohle bylo asi jedno z nejzábavnějších videí, které jsem za poslední dobu dělal. Miluju to. Naprosto to zbožňuju. A doufám, že i vám se tahle hra líbila. A pokud jste ji třeba neznali, no tak teď jsem vám třeba otevřel nové obzory o tom, jak cool hry můžou existovat. To mi udělalo radost, protože tahle hra pro mě hodně znamená. Dám se to a panstvo, díky moc krát.